tak na nás tam vlastně čekal ten debil. Kam? Jak se jmenuje? Takže čau, já jsem Denny a se mnou tady dneska je... Nick. Nick, přesně, to asi ještě neznáte, ale tak vlastně my dneska budeme dělat co, kámo, pojď. Let's talk. Přesně tak, let's talk, jak znáte už ten Liboj formát, za náma zase to skříňa. No, to dobře. Sklenička. Sklenička z Mekáče za náma. A já jsem se ho pozval, protože vlastně včera jsme jeli... Do Mladý Boleslavy jsme jeli pro jedno luxusní křeslo. My jsme chtěli samozřejmě od tohohle toho bytu, znáte to jako vybavujeme, jsme chtěli křeslo. A samozřejmě já jsem takový blázen na to, že já jsem dojel do Mladý Boleslavy. Busem jsme jeli tam pro křeslo a museli se dostat zase nějak zpátky. A teď vám řekneme průběh cesty, co se stalo, jak to začalo, co jsme potkali a začneme asi úplně od začátku, jak to celý začalo, ne kámo, co myslíš? Jo, ty vole, v životě už nejedu busem, kámo, fakt ty vole, fakt horor dneska. Bus hovnování. Tak kámo, ty si děláš prdel, ne? Dobrý. Paninky problémy alkoholu. Ještě na začátku bych chtěl zmínit, že páma kde byl, protože jsem byl u kadeřnice a jsem říkal, jak na mě nešahá a co udělá. Šahla na tebe. Šahla na mě a příště tam půjdu s tímhle. Příště na ní naběhnu, no má naběhnu s touhle tyčí příště. Ale tak jo, tak nechám tě asi trochu začít, jak to zašlo. Takže určitě já začnu. Lehce. Jdu od kadeřnice. On mi volá, že je před barákem a já jsem si ho pozval, aby mi pomohl s tím křeslem, protože byl by lidi, někdo mi pomohl. Kirill se na něj vykašlal, kluci, ty byli někdo úplně mimo Prahu, pak jsem je potkal po cestě, údajně mimo Prahu. Jsi šel zrovna od té kadeřňošky a on mi pak volal, že tam je taková hovnosilnice, že jo? Vlastně tam jezdí ty trabanty, koleje, všechno, vlaky. Koleje, vole. Koleje tam je. Dobře. Ty jsi šel ke mně, dělníci postavili plot. No, aby tam takový krojit. Plot železnej. Plechovej plot taková dvoumetrovej. Taková úplně pěti cestička, kde jsou nějaký bláto, nějaká zelená voda, jezero tam. Pak má zelená voda? No, v tom zelená voda. Ryba, vole. A my jsme vlastně měli na výběr, buď ten plot přelezem, anebo to obejdem. Tak jsme si chtěli ušetřit 30 sekund svýho života, že jo, cenýho. Tak jsme samozřejmě přelezli, tak já to přelezu, skočím se na druhý sajdě, takhle dopadnu a tak pojď kámo, můžeš líst, co udělá on? Bum, rána. Tak kámo, kde jsi? A zase spadnul zpátky a já tu udělám jinak, tak co jsi udělal kámo? Tam byla taková kláda na to stavení, že jo? Ha. A teďka, z toho baráku, on tam vykouk nějaký úplně plešatej jo, soused. Jo, mám to říct kámo? No, a nahoře byl soused. Namakanej týpek. Plešatej. Takováhle hrana, vole. A ty jsi nevěděl, co jsi na něj řekl? Já jsem na něj zrval. Nečo, vole! Ty týpek, úplně, on už byl jednou s ním nějaký problémy. Tak já se zvednu. A dost, kurva. Kámo, zašel zase zpátky do baráku a už jsem věděl, že bude problém. Ty jsme museli dát barikády na dveře. Zabarikádovaný dveře, palety takhle na dveřích, vole. Tak, teď už jsme byli rozhodnutí si dojít pro to křeslo. Samozřejmě ještě předtím jsem musel něco vyřídit, než tam jedem. Takže jsem jel na poštu, tam jsem odeslal pár obálek a po 3/4 hodinách jsem zjistil, že pořád tam něco je, nejede prostě. Říkám, kámo, tady mi něco nehraje. No má to trvá 5 minut, bába, 45 minut. Po 3/4 hodinách jsme nějak zjistili, takový nápis na okýnku, kam jsem měl ta bába. Zaučuj se, prosím, strpení. To bylo jak ona tam dala ty nálepky na tu obálku, která to jenom. Jo, každý normální... to pak kontrolovala, jestli to není falešný, bo. Vždycky známky se lepí, nebo já nevím, cokoliv lepíte na obálku. Lepíte a pošlete dál, co udělá ono. Čum, a tak nedělá si frusla dobře. Frusla znovu, tak to na to lepila a třikrát potom přejela a lepí. Ale dělejte, já potřebuju domů. Neuvěřitelný. Oba jsme byli hořký. Šli jsme až úplně na konec Prahy. Tam nasedli na bus. Denny měl jako navigaci. Odkud jedete? Jako jízdní řád. Jak navigace? Jízdní řád. Hledal se navigaci, ne? Jako z jakého nástupiště? Já jsem zapnul navigaci. Jenomže ono to tam nebylo. Já zapnul navigaci a já dám. Kde jsme teď? Tak se tam načetlo takhle jezero, území za SSR, takhle druhá světová, takhle ještě hranice, kde je Německo a ano, a do prdele. A máme problém. Navigace z roku 1350. Ta navigace byla prošla, jak ty říkáš. Prošla, kámo, z druhohor. Z druhohor. A normálně na ten navigaci bylo ještě vidět, tak Hitler si tam opejká pár těch. Hitler si tam s Leninem a Stalinem dělal nějakou grilovačku. Grilovačka palpak. Říkám, dobře, tak autobus nám jede za 20 minut, co stihnem, nestihnem, oba jsme neobědvali, kousek byl Mekáč, tak takže jsem šli do toho Mekáče. A teď to začne. Teď to začne. Dal jsem si prostě twister menu, protože jsem chtěl modrou skleničku, tady do pozadí. Samozřejmě, že mi dali černou, modrou nemají, vole. Prej, můžu si vybrat? Ne, máme jenom jednu, promiňte. Prej, a jo, samozřejmě jsem se zeptal, ty vole. Jo, no. Hovno brigádnice. Hovno brigádnice. Taky jsem pracoval Mekáči. V životě už tam nepůl, každopádně ten týpek prostě takhle seděl, takhle jsem mu klepali ruce, ty, u těch
granole. Prostě v Mekáči platí za to, kolik granole jdu smažit. Takhle přetejkala fritéza, stejně dostal 5 korun. A pak to přišlo. Prostě frajer u fritéze, tak co dělá, opaluje se, že jo? No. Tak prostě takhle si chytnul nohy, takhle. Takhle nohu. Rozeběh se. Ještě tam ten skokanský most. Z těch housek. Vyrozeběh bych se a skočil kufr přímo do fritézy. BOOM, vole. Ne, poprosím tak... jednou McFried obsluha, no jak to bylo? Dělám kufr do té fritézy, tak oni se otočili ty jména. Potočilo se meníčko, takhle bylo denní menu, McMenu a steníčka zdarma. No. A pak otočilo se to a bylo tam. McMenu připálený z brigádní ve fritéze. Takže přišel ten šéf a jako už nám skládá to menu. Takže on vzal ty hrábě, takhle no. Nabral toho černýho servila. Se škrábnulo. Takže ti to mrdnul na ten tas. A už vypadněte, nechceme přijít o další zákazník. Spíš o další pracovníky, vole. Tenhle jsem skočil kufr a pak tam plaval ještě kraula. Ono. Než ho to úplně usmažilo. Nám to jelo za... 5 minut nějak, že jo? No pak už jo, no. Takže jsme žrali ty hranolky, jemu to pochopitelně furt padalo z držky. Kámo, hoška, musíme se... Já jedu hranolky a pořád to z toho padalo. A když tam byla čár, kdyby mě někdo sledoval, mě najde podle hranolek, protože to byla stopa. A ono prší, ne? Do prdele. Hovno. Slejvák jak svině, kámo. A pak jsme hledali ten autobus, že jo? My jsme jeli předtím s Kirillem, že jo, a s Jirkou Králem. Jsme jeli takovým busem, kde si vlastně na jeden náraz si zlomil záda. A tenhle bus už byl příjemnější, tam si zlomil až na dva nárazy záda. To je pořád lepší, vole, než si zlomit komplet. A my máme ten Mekáč, že jo? S meníčkem jsme šli do busu. No, takže tam jdeme a prý. Hoši, vystupte si. A za co? Za co? Mekáč, ne, to bylo. Takže vypadněte do nákladového prostoru. Takže prej, co tam... máme dělat, vole, jít do nákladového prostoru. Takže jsme tam vlezli. A cestou jsme si všimli takových trubiček, že jo? Takový plný černýho. Černý sračky. A pak zjistíme, že je to kafe. Pak zjistíme, že je to vejfuk. Ale to doubě. Ne. A víte, jak jsou tam v autobuse takový ty na kafe, že jo? Jak prostě cestující dostávají kafe. No, jak, no jasně. No. A takže my jsme odtrhli tu trubku. To byla taková klada, kámo. Taková jsme to odtrhli, každý si to strčí do huby. A uděláme to. Po 10 minutách tam ty vyschlí cestující, vole. Přilepený vedro v buse. A cestující byl přilepený na okne. Na okně, vole. Hledaj mu. Takhle. Ty vrásky všude. A pak když jsme přijeli, tak všichni mrtví, my jsme to jediný přežili. Ten řidič už radši odjel. Řidič si vystoupil, zapnul autopilota. Řidič autobus jel sám. A pak když jsme byli v té Boleslavi, tak na nás tam vlastně čekal ten kam? Jak se Tý Boleslavě čekal týpek. No jako by dva, no. Oni tam čekali na nás a my jsme vlastně šli s nima pro to křeslo. Do jeho hovnohausu. Nickman, Crackman. A normálně oni na něj řvali, že jo, jako prej, oh my god, to je daddy. Ne, tak to nebylo. Bylo, kámo. Oh my god, to je Crackman. My se omlouváme, že občas si tady vymýšlíme, musíme uznat. A kámo, víte, že ten chat hrozný hejte, že prej, ty vole, jestli si 90% nemyslel. Jak 90? 50? Jak to snad poznáš, vole? Asi se jede s autobusem do McDrive. Oni fakt za náma šli a furt na nás řvali, před to sídliště. Danny, chcem fotku. Ne, to bylo jinak, chcem crack. Jo, ty popcorny! Hovno. Kamarádi, jste doma neviděli, vy nám občas posíláte popcorn, za to děkujem všem, co něco poslali do unboxingu. A kamarád to má chyba otrhaný, ne, vole. Kirill za oknem. Kirill za oknem, vole. Tak já pokračuju teďkon, tak jsme vystoupili na tom nádraží, prostě došli jsme k němu do hauzu, koukám na tu sedačku, říkám. Berem, ne? No. Tak jsme to vlastně nesli přes půlku Boleslavy. No. 3 kilometry s tím křeslem těžkým. My jsme šli na hovno uličkou. Tam samý cigán, feťák marihuana, tam... Hořící popelnice. A my jsme procházeli a každý do nás oslovil tak jako držky jako mouku. Každopádně mě tam ten týpek říkal něco, že tam má jako crackmanie. Crackmanie? Crackmanie. Abych to dopověděl, tak jsme to naložili do busu, vlastně ještě toho řidič jsem se ptal. Máte tam jedné místo? Ne. Jste si jistý? Ne, jsem si jistý. A my jenom, a co bychom to dali mezi cestující, nákladový prostor na cestující, a on, já nevím, tak to zkuste. Vám můžu ukázat menší záběr, jak tam to křeslo chillovalo v autobuse. Kámo, co to útočící křeslo, to slušně nebalo. Tak jste mohli vidět, trochu se tam to křeslo počilovalo. No, tak jo, takže vlastně jsme pak dorazili do Prahy. Další krok byl to naložit do metra. No, takže prostě magořit metru s křeslem, taky vám můžu ukázat hezký záběr.
To křeslo, kámo. Jak se to tam chilluje? Tak můžete vidět, tam byl nějaký random lidi, že jo, z Německa. My jsme to nesli metrem teda, vynesli nahoru, až sem do tohohle. Studia nebo jak studio, jak bychom to nazvali, asi takhle? No a ještě teda, to byl celý ten příběh, kámo, myslíš si, že to bylo všechno? Kámo, to ještě to něco jsme vynechali. Já, vždycky. Zhrnem to, jo? No. Takže, posraný řidič, který nás u... Plešatej kokot. Plešatej kokot. Ještě dneska, než jsme začali dát tohle video, tak jsme šli do Snapbacks. Pořešit jednu věc, protože víte, jak prodáme, že na ty náramky, ty to asi víš, jo, taky. Jak máme ten e-shop, tak teďkon se náramky přesouvají ke Snapbacks, budou to mít oni na e-shopu a bude to snad o 10 korun dražší, víš co? Ale za to nám to budou prostě vyřizovat, já už to fakt nestíhal. Kluci na ně kašlali, že děkuju kluci, jste mi s tím hezky pomohli. Neuvěřitelný, kámo. Ne, každopádně to tak bude u Snapbacks ty náramky a tam budeme brzo mít ty trička, oni nám s tím pomůžou takhle. A druhá informace na závěr, než to ukončíme, je, že vlastně já teď budu mít hrozně málo čas na ty videa, ale já budu mít málo času kvůli maturitě, protože budu maturitovat, kámo. Matura září, prostě třeba týden, dva týdny nebude video a to přežijete, ne? A potom, až odmaturuju, kámo, tak to rozjedu, kámo, přísahám. Hovno. Ha, takže jsem chtěl zkázat, bude trochu mým videí. Já doufám, že se vám tenhle ten dílec talk líbil, když tak dejte like, když se vám tenhle formát líbí. Vy no neznal Leona, tak v popisu najdete jeho channel, točí jaký hovno videa, ty vole. Hovno. Nestojí za nic, ty vole, musíš uznat. Ne, můžete se, na, můžete se kouknout, abych řekl všechno, takže mějte hezky a čau!